Ano, čteš správně. Jako první ze série designu watercolorem si ukážeme marble s pomocí brčka. Tenhle design určitě ocení všichni, kteří nemají rádi rozpíjení inků, nebo jim zkrátka nejde mramor gerlakem. Použijeme bezvýpodkový top coat, do kterého naťupkáme pár kapek watercoloru. Já jsem použila číslo 24 červený a teď už vám stačí jen obyčejné brčko. Díky nevytvrzenému top coatu se vám foukáním ink rozpije po nechtu přesně tak, jak potřebujete a jakmile jste s finální podobou spokojení, dáte vytvrdit na 1 minutu. Po vytvrzení zafixujete ještě jednou vrstvou top coatu a teď už jenom na vás, jestli necháte jen tak, anebo doplníte ještě o nějaké zdobení. Já jsem použila bílý paint gel a namalovala jsem jednoduché růžičky. Takhle už vypadá finální výsledek a jelikož mě to fakt bavilo, tak jsem vám udělala ještě v rychlosti variantu v zelených odstínech. Opět do nevytvrzeného top coatu jsem použila watercolor, tentokrát číslo 9 a 26. Je to taková tmavší a světlejší zelená, takže pomocí brčka to udělalo opět krásný design. Jako závěrečné zdobení jsem v tomto případě použila jemné žilkování zlatým paint gelem. Díky, že jste dokoukali celý tutoriál a určitě mi dejte vědět, jak se vám to líbilo. Budu ráda, když vyzkoušíte a označíte mě.